Jmenuji se Petr Kotačka a rád bych vám představil sebe a naší ordinaci praktického lékaře a ambulantní chirurgie ve Vladislavii. Po promoci na 3. lékařské fakultě Univerzity Karlovy v roce 2001 jsem nastoupil do třebíčské nemocnice na oddělení chirurgie. Dále jsem pracoval v Německu od roku 2011 celkem 1 rok a 10 let v Rakousku. Mám zkušenosti s prací na chirurgickém oddělení, operačních sálech a také na urgentním příjmu a ambulanci. V roce 2022 jsem se rozhodl i pracovně vrátit do rodné Třebíče. Doplnil jsem si atestaci z všeobecného praktického lékařství a v tomtéž roce jsme otevřeli ambulanci praktického lékaře zde ve Vladislavii. Tato ambulance byla kompletně zrekonstruována na náklady městyse Vladislav, za což děkuji. Ordinujeme každý pracovní den v týdnu a stále registrujeme nové pacienty. Díky nadstandardnímu vybavení naší ordinace poskytujeme kvalitní péči o pacienty. Mnoho laboratorních vyšetření jsme schopni provádět přímo zde v naší ordinaci a tím šetřit pacientům eventuální cesty do laboratoří. Jedná se například o analýzu moči, stanovení markerů akutního srdečního selhání nebo stanovení markerů infarktu myokardu. Pro diabetiky akutní, tzv. Krátký i dlouhý cukr. Z přístrojů, kterým je vybavena tato ordinace, bych rád zmínil na prvním místě ultrazvuk pro diagnostiku akutních obtíží spojených s bolestmi břicha. Dále potom přístroj na 24-hodinové monitorování tlaku nebo přístroj na stanovení rozdílu mezi tlakovými gradienty na horních a dolních končetinách pro stanovení včasné diagnózy ischemické choroby dolních končetin. Všechny naše přístroje komunikují s počítačem a softwarem v počítači od firmy SmartMedix. Tento software také umožňuje pro pacienty online se objednávat do našeho kalendáře, komunikaci s naší ordinací ve formě zpráv, zasílání žádanek nebo zasílání lékařských zpráv bez potřeby návštěvy naší ordinace. Nabízíme vám naše zkušenosti a pomoc při péči o vaše zdraví. Nebojte se nás kontaktovat jakýmkoliv způsobem, ať už telefonicky nebo přes internet formou SMS zprávy nebo e-mailem.